Mám strašnou úctu a strašně miluju prezidenta Havla. Ale myslím si, že udělal velikánskou chybu, že nezakázal komunistickou stranu. A to, když slyším, jak tady komunisti teď mluví, tak to mě jako trochu irituje. Tam myslím, že ta změna měla být podstatnější. Vážení posluchači, zůstaňte u svých přijímačů. Zůstaňte, setrvejte u svých přijímačů, za malý okamžik budeme vysílat mimořádně důležitou zprávu. Váš syn se narodil 20. srpna 1968. Jak na tento den vlastně vzpomínáte? No, vzpomínám na to jako s radostí, že se mi narodilo dítě. A ta druhá věc byla, že jsem si uvědomil, mě to řekl ten doktor v té porodnici, on říkal, pane Skalník, ještě se chcete vrátit do Československa? Já jsem říkal, no, pane doktore, jsme o tom mluvili tak dlouho. Já jsem vám to řekl, že se chci vrátit. A on říká, vy člověče, nevíte, že jsou Rusové v Praze? Já jsem říkal, no, pane doktore, Rusové jsou tam od té doby, co jsem se narodil. A, nebo potom tedy. A on říká, vy nevíte, že jako jsou, je tam ruská armáda? Mě říká, no, v Československu je ruská armáda od roku 48 nebo 49. No, tak se podívejte do televize nebo si poslechněte rádio. Tak jsem se dozvěděl, že tedy Československo bylo okupované. A změnil jsem tedy ten nápad se vrátit do Československa a šel jsem okamžitě z té porodnice na prefekturu a požádal jsem o politický azyl. Došlo vám, že tady ty sovětská vojska zůstanou vlastně dalších 22 let? Tak já jsem, to mně nedošlo, ale já jsem o tom nepřemýšlel, jak dlouho tam budou, ale přemýšlel jsem o tom, tak teď mám dítě a povezu ho tam zpátky, ne spálit mosty, všecko, už se tam nevrátíme. A kdy se vám podařilo vrátit se zpátky do Československa? No až potom 89. to bylo myslím nějak 90 nebo 91. Co vám do té doby chybělo nejvíc v zahraničí z Československa, z Čech? Tak to je taková ta nostalgie. To jako, že když se seberete a odjedete a chcete žít někde jinde, tak to není takový, když najednou si uvědomíte, že se nemůžete vrátit. A moje matka tenkrát do Paříže za náma přijela, protože moje žena byla Francouzka, žila tady se mnou v Praze a měli jsme velice jako kontakty s francouzským vyslanectvím. Jsme byli ve Štěpánské ulici, kde byl francouzský institut a ta kulturní sekce, takže ten kulturní ataše, to byl náš kamarád. A takže jsem si myslel, jako ta doba byla tenkrát strašně krásná. A najednou se nemůžeme vrátit, že jo. Matka přijela a říkala, co budeme dělat. Já si říkal, no dělat nic nebudeme dělat, zpátky už nejede. Ježišmarja, já mám v almaře kožich minkovej nebo co. A ještě tenkrát v té době ona přijela, my jsme měli prastrejce mýho Američana, který byl v té době v Praze a díky němu přes americký vyslanectví matka mohla vycestovat, protože ta situace byla strašně špatná. Tak ten prastrejc zase ten říká, ježišmarja, já mám na balkóně 4 piva. Jo. Navzdory tomu, že jste měli velké ateliéry, tak vy jste nakonec ve Francii dlouhodobě nezůstal. Přesunul jste se úplně na opačnou stranu Atlantského oceánu. Co vás tomu vedlo? Proč jste se odstěhoval nejprve do Ameriky a posléze do Kanady? No, tak tenkrát byly ve Francii volby a málem to vyhrála komunistická strana. A to, když jsem viděl, tak jsem si říkal, ježiš, tak já jsem utek za roh a co se bude dít. A teď moje matka tedy a brácha už byli v Americe. Můj bratr studoval v Americe od roku 64. A tak já jsem se rozhodl, že tedy pojedu za nima. Tak jsem jel do Chicaga. Moji ženu jsem nechal v Paříži, protože jsem říkal, uvidím, co se bude dít, jak to uděláme.
Jenomže pak jsem zjistil, že neumím anglicky, což jsem neuměl tedy, a že pojedu radši do Kanady. Tak jsem se sebral a odjel jsem do Montrealu. Jí jsem zavolal, ona vzala dítě a přijela za mnou do Montrealu. Já jsem si, já už tenkrát bylo 29, já jsem si byl takový student, furt jsem studoval, tak jsem říkal, že bych možná měl taky nějaký stipendium v Montrealu, tak jsem tam šel na ten pracovní úřad, jako mi říkali, že vy jste se zbláznil, co vy jste studoval, když vy máte 6 let akademie v Praze, vy máte 2 roky ty dekorativního umění v Paříži. To tady vůbec nikdo takovýhle školy nemá. Proč nechcete učit na nějaké univerzitě? Já se říkám, to není špatný nápad. Tak jsem začal hledat, nebo oni mi začali hledat místo na nějaké univerzitě. A tenkrát jsem dělal ty interview s těma různýma školama, které o mě měli zájem. Jsem dostal nabídku na Carleton University v Ottawě. Tak jsem se tam jel podívat. Říkal jsem, ježišmarja, to je hrozný, to je jako přijedete z Paříže do Montrealu a když někdo říkal, Montreal je Paříž Severní Ameriky, tak jsem říkal, to je ale vtip, jo, to je jako... Proč Paříž je hezčí? Nebo... To Paříž je velké město, ten Montreal, to byla vedle toho, to byla díra. Jo. A jak vás tehdy vlastně přijala akademická půda, kolegové, pedagogové? No tak to už je potom další. Já jsem tedy vybral z těch nabídek, který jsem dostal, tak tam byl děkan nějaký, který přijel a ten přijel z Moncton, univerzita v Moncton, to je Nový Brunswick, to je východní Kanada, ty atlantické provincie. A ten chlap byl, to byl katolický kněz, který tam byl děkan. A to byl tak sympatický člověk a on říká, hlejte, tak budete u moře a je to venkov. A já žil v Praze, pak jsem žil v Paříži a teď jsem si říkal, tak když už tedy to změním, tak pojedu na venkov a budu u moře, protože já mám moře hrozně rád. Tak jsem mu slíbil tedy, že tam pojedu do toho Monctonu, že to podepíšu a říkal jsem, pošlete mi tu smlouvu, ale já už jsem si to vyjednal a pojedu teď zpátky do Paříže, pošlete mi to do Paříže. Protože my jsme měli v Paříži, jsme měli byt mý ženy a tam byla krásná příhoda, že já v té Paříži vedle opery bylo kanadské středisko turistické, nebo já nevím, jak se to řekne. A já jsem tam šel a tam byla nějaká slyšná a říkal, dobrý den, prosím vás, mohl bych mít nějaké informace ohledně Nového Brunswicku a speciálně Moncton. A ona říká, že jste se zbláznil, tam nejezděte, to je hrozná prdel, jeďte do Nový Skouši, to je daleko hezčí. A já jsem říkal, no ale mě ten Moncton zajímá, tak jsme s ní asi 4 hodiny hledali na mapě, než jsme Moncton našli. Teď to už mi nasadilo trošku červíčka do hlavy, jsem říkal, že kam to jedu. Jo. Asi dokážu představit, že byste tam musel působit hodně exoticky, že tam musela být velká konkurence, tím spíš, že vám nabídli hnedka zajímavý post. Ale druhá věc, jak vás vnímali studenti? Tam... No tak pro mě tím, že jsem nikdy neučil, tak já jsem tam byl angažovaný, abych tam udělal grafickou školu. Takže první, co jsem udělal, že jsem jezdil po Kanadě a to mi všechno platili a já jsem měl vejlety do Vancouveru a do Toronta a kupoval jsem ty presy na tu grafiku a to bylo hrozně zajímavé. Takže jsem koupil litografický pres, koupil jsem pres na Intaglio a teď jsem se to učil, jo, na těch presech, protože když jsem dělal litografii na akademii v Praze, tak my jsme měli tiskaře, který kdybych mu šáhnul na ten válec, tak by mi přerazil ruku. Pak jsem měl tam technika, který brousil ty kameny.
A teď já jsem tohle nakoupil a musel jsem to dělat sám, tak já jsem se to učil, jo. S těma studentama jsem se to učil. A ty studenti, to bylo jako... Někteří se tam přihlásili a nevěděli, jaký je rozdíl mezi štětcem a tuškou. A to je vzali? No tak tam vzali každýho, protože to je... Já jsem tedy ten první semestr, jsem měl třídu asi 15 studentů a 5 jsem jich vyhodil. Protože jsem věděl, že to nezajímá, že tam jenom chodí. A ten děkan mi říkal, no, ty jsi se zbláznil, to je jako když přijdeš k zubaři a on tě vyhodí, protože mu nejseš sympatický, to ty jako ty studenty tady musíš mít, když je všechny vyházíš, tak co budeš dělat, tak budeš taky. No, tak tam jsem pochopil, že ten systém toho té výuky asi bude jiný. No. Ale nevyhazoval jste kvůli nedostatku talentu, ale spíš kvůli nezájmu? Jako poznat talent je velice těžký. Měl jsem tam studenty, kteří jsou dneska vynikající kanadský umělci. Kvůli jednomu, který tam je nejlepší teďko v tom, to jsou Akaďani, ty francouzský uprchlíci, já nevím, jestli znáte tu historii, to jsou, který tam byli Akaďani, ty Francouzi a ty Angličani nějak v 17. století vyhodili do Louisiany a oni se tam některý zase vrátili, ale jsou jako hrdí na to, že jsou Akaďani, tak mezi nima teďkon jsou tam jako opravdu kumštíři, který já, to byl blbost to říkat, že jo, ale který jsem si myslel, že jsem objevil, no. Ještě bych chtěl jednu takovou prognostickou otázku. Kde podle vás končí a začíná hranice umění a kýče? To mi dáváte nádherné otázky. To je těžký, že jo? Já jsem někde slyšel, to jsem nevymyslel já, jo. Takže já jsem skončil tím, že jsem dneska už ve věku, že se mi líbí jenom to, co dělám já, i když se to nedá tak jako generalizovat a říct, ale já, to je těžký jako dneska, co je kýč a co je jako umění. Já si myslím, že dneska, kdybych šel znovu na akademii s těma obrázkama, co dělám teď a teď vidím, co dělají ty mladí lidi a já jsem nebyl schopný se nějak rozvinout. Já mám spoustu bývalých kolegů, kteří přešli na abstraktní umění nebo na něco. Já jsem nikdy toho nebyl schopný. Já jsem většinou vždycky držel celou tu linii a v tom jsem pokračoval celý život, protože já už jsem teď na sklonku života. A nikdy jsem se ani o to nesnažil, když někoho jako tenkrát v té moderně ty lidi říkali, dneska se dělá tohle v Paříži, se dělá tohle, musíme do Paříže podívat se, co tam. Já jsem měl taky do Paříže a Paříž jsem měl vždycky rád. Já jsem jako malý dítě chodil do francouzské školy a vždycky jsem byl jako frankofil. Ale do Paříže jsem nejel kvůli tomu, abych tam okopíroval nějaký styly nebo to. Já jsem tam jel, protože jsem měl Paříž rád a Francii a půd mám Paříž rád. A změnila vás Paříž tedy jako umělce, jako člověka? Tak je to možný.